Lukáš Pelda, narozen 6. ledna roku 1985 v Mělníku, výška 182 cm, váha 86 kg. V týmu Drachů Šumperk je platným obráncem. V letech 1999 až 2003 působil ve Slavii Praha, coby dorostenec a junior. Jako junior reprezentoval Českou republiku na mistrovství světa hráčů do 18 let v roce 2003. V následujících letech oblékal dres Baníku Most, dále Komety Brno, kam přestoupil v roce 2005. Na přelomu let 2006 a 2007 hájil barvy Spartaku Velká Bíteš a Hodonina. Lukáš Pelda a jeho poctivá práce v obraně je velkým přínosem pro tým hokeje Šumperk, za který v současné době hraje. Asi o 4 a děda s tátou. Základní. To si příležitostně pivo. Cokoliv z masa. To nějak nemám. To já nevím, sport, rodina. Nemám.